Zdravím dámy a pánové a vítám vás všichni zpět u mého let's play kariéry v Pro Evo 20 za AC Milan a českou reprezentaci. Máme před sebou extrémně důležité utkání, rozhodující utkání, které rozhodne o tom, zdali se probojujeme ze základní skupiny Ligy mistrů a bohužel v tom rozhodujícím utkání se střetneme s Barcelonou, která vede tabulku naší skupiny tedy. Ti mají pochopitelně tady už jistý postup a na nás bude prostě nějakým způsobem je obrat o body. Podařilo se nám to jednou, byla to tedy ale remíza a nemáme to úplně v našich rukou, nebo respektive máme, ale potřebovali bychom ideálně, aby nám pomohlo i Monaco, které je poslední a má už jistý konec v Lize mistrů. Pojďme se podívat rovnou, ať o tom takto nespekulujeme a pojďme se podívat, jak ta tabulka přímo vypadá, jak jsou karty rozdány před tím posledním zápasem. Takže jak vidíte, Barcelona úplně jisté první místo. Ani jedna prohra, jenom jedna remíza, kterou tady měli s námi. To by nám mohlo nahrávat, že to třeba můžou trošku vypustit nebo tam dát nějakou bečkovou sestavu. Nejde jim o nic, postup mají jistý a navíc mají jisté i první místo, prostě oni nemůžou prohrou nic ztratit nebo remízou. My máme momentálně dvoubodový náskok na Genk, jenomže Genk hraje s posledním Monakem, které má jeden bod a nehraje vůbec o nic, jenom řekněme o čest, protože nemají ani jednu výhru, ale Genk bojuje o vše, takže tam je ta motivace trošku na jiném levelu, Genk versus Monako, takže tam asi nemůžeme počítat, že by Monako nějak Genk obralo o body. A jak vidíte, co se týče skóre, máme o dost lepší skóre než Genk, takže pokud bychom remizovali, bude rozdíl 3 bodový, pokud prohrajeme, nebo takhle, pokud remizujeme, rozdíl by byl 3 bodový a Genk, i kdyby vyhrál, tak budeme druzí. Čili znamená to, že potřebujeme aspoň remízu, nemusíme vyhrát nutně, potřebujeme aspoň remízu, abychom se prokousali ze základní skupiny. Kdyby nám to nevyšlo, tak budeme třetí, což by znamenalo Evropskou ligu, čili není to úplně konec světa, i kdyby nám to nevyšlo, ale přece jenom by bylo pěkné se podívat do těch vyřazovacích soubojů po základní skupině. Takže uvidíme v lize, to prozatím vypadá pěkně, v šlágru ligovém v minulém kole jsme doma remizovali 1-1, poté co jsme vedli, ale nakonec těsně před koncem utkání jsme dostali gól, skončilo to tedy remízou, což není špatné, stále si udržujeme pěkný náskok po té, co jak Inter, tak Juventus několikrát v posledních kolech zaváhal proti slabším týmům, takže i zde to vypadá velice dobře. Ale teď už je na čase vrhnout se na Ligu mistrů a před našimi fanoušky, tedy na Barcelonu. AC Milan versus Barcelona. Druhý zápas s tímto španělským gigantem. Tentokrát Messi v základní sestavě, v minulém utkání myslím nastupoval až v průběhu. Tak dědouškovi tedy dali možnost nastoupit do základní sestavy v tomhle utkání, když už jim o nic nejde. Ne, samozřejmě. U něj asi můžeme počítat s tím, že tam ho nějaký ten rok navíc o jeho kvality neobere příliš. Možná ho obere trošku o výdrž. Ale každopádně se musíme mít před ním na pozoru. Před celým týmem vypadá to, že žádné bečko proti nám nepostaví, podle těch tváří, které jsme viděli. My máme v sestavě Zahu, Piontka, Kandrevu, Draxler, Aouar, Barrios, Grimaldo, Škriňár, Romagnoli, Sar, Pavlenka. Tady soupeř. Keita, Balderia, Ona, Hrotu, Dembele, Messi na kraji, Dembele, De Jong, pod nimi Artur, defenzivní záloha, Alba, Piqué, Umtiti, Semedo. V obraně začínáme s míčem jako první. Dost našich hráčů mělo bohužel zrovna jak na schvál před tímto utkáním hodně špatnou formu. Úplně červenou nejhorší.
snažil jsem se takovým hráčům vyhnout do základní sestavy, snažím se to dělat vždy, protože to bývá problém. Barrios musel i přesto nastoupit, tam jsme prostě neměli jinou možnost. A tady to Sarna těsno stihl, držíme míč. Já tak nějak stále doufám, že když mají jistý postup, že to trošku vypustí kluci, ale uvidíme. Takhle můžeme pokračovat celý zápas. V pohodě, 0-0 mi stačí, to potřebujeme. Bonasar se tady vrhá kupředu, pošle tam centr a bude to rohový kop, číslo 1 pro nás. Tak, teďka dejme góla, ukončeme ten zápas. Grimaldo to tam foukne a bude to moci okamžitě zopakovat. Tentokrát to Artura nepřeletělo. Musíme to zvládnout lépe na druhý pokus. A ani tentokrát se to nepovedlo. Často se nám daří z toho rohu zahrozit tím naším signálem. Tentokrát se to nepodařilo, bylo to příliš prudké, šlo to příliš k zemi. Což je účel toho rohu, ale nevyšlo to ideálně. Teď se tam Draxler dobře zabíhá. Ale byl obranou míč, pozornou obranou Barsi. Ousmane Dembélé. A teď pozor. Zpátky potřebuji se přepnout na Sara. Dembélé. Zabrzdil nějak perfektně. A dokázal si ten míč stopnout. Teďka tady Frankie de Jong dobíhá ten míč. Artur mu tam bude pomáhat. Pozor, Messi u balónu kličkuje perfektně. A nakonec nepřešel přes naši zeď. Museli jsme ho tam zdvojit nebo snad strojit. A můžeme se vrhnout do protiútoku. Hosan Aouar je rozběhnutý. Piontek si tam ukazuje, ale zkusíme mít po... To byla pěkná myšlenka najít Draxlera. Přes prvního hráče to jakž takž prošlo přes druhého, ne? A tady Aouar teďka smolně tečoval ten míč. Tady. Perfektně. Náš hráč tam vletěl obětavě do toho souboje. Ale Artur tady vyhraje v tomto... Pozor, Balde. A tady je samostatný únik Dembélého, snažíme se ho obrat o míč a je to gól a to je špatné, to je všechno špatně. Okamžitě po startu utkání prohráváme. Tam jsme ztratili míč na půlce, Artur tam perfektně vyběhl, obral Draxlera, tuším o balón a... Luxusní náběh. Perfektní přihrávka, i když se tam Romagnoli snažil ho tahat, drtit jak jen mohl, tak to prostě nešlo nějak obrat o míč. Pavlenka se mu snažil zmenšit ten střelecký úhel, ale nedokázal prostě rukou nějak zareagovat reflexivně aspoň na ten letící míč. A tak nám to začíná vše špatně. Teď si nevybavuju, jestli v Pro Evu, tak jako ve FIFA vidíte ty průběžné výsledky, i když vlastně on se to možná nehraje ve stejnou dobu. Každopádně prohráváme a to je hlavní. To znamená, že pokud by Henk v tuto chvíli vyhrál, což se na 99% očekává proti beznadějnému Monaku, tak končíme. Bounassar, Tanguy Ndombele, s ním Sar pokračuje. Zastaven jednoznačně ostrým zákrokem, který nevím, jakým zázrakem mohl zasáhnout míč. Mně to přišlo jako jasný faul. Perfektně tady Piontek, to si snad děláte ze mě srandu, to je prostě, já nevím, že já se tomu ještě divím. No to prostě stačí dotknout se tyhle nehtem soupeřova hráče a okamžitě prostě rozhodčí vám píská faul a oni vás můžou zkosit ty vole, stáhnout za dres rukama. A nikdy rozhodčí nic neodpíská soupeři. Ale prostě je to naprostá klasika, já už opravdu nevím, že se tomu divím. Teďka tady nepochopitelně Grimaldo ztratil balon. 25 minut za námi. 25 špatných minut za námi. Oblouček přes Messiho. Tady na středu Romagnoli a pojďme to přenést úplně na kraj, kde bude mít klid Sar. Rychle na křídlo na Kandrevu. Teď se tam musí zabíhat Sar. A perfektně ho tělem Jordi Alba odstavil, to jsou zkušenosti. Sar ale ještě bojuje, aby jsme ten míč aspoň tak nějak udrželi poblíže jejich brány.
zajímavé až do 16, kde tam byl Piontek, který napadal, a bylo to trošku riskantní z jejich strany, ale jak vidíte, poradili si s tím velice dobře. No a my musíme do útoku. Nemáme co ztratit. Stačí nám jeden gól. Stačí nám jeden gól a bohužel prostě nedokážeme je obrat o míč. Perfektně si přihrávají, no co, no je to Barcelona. Barrios, Dembele, teď tam nikoho nemáme. On se teď může projít úplně beztrestně až do naší šestnáctky. Zkusíme to přenést na křídlo, ale tam samozřejmě zareaguje jako první náš soupeř na tu naši přihrávku. Draxler tam zase mohl získat ten míč a tady si otevírá se okno pro soupeře. Zkusíme De Jonga obrat o míč. Tohle byl faul, tentokrát dostal přes párky. To bude asi žlutá karta. Je to tam pro našeho kapitána, který se diví. Grimaldo ukazuje, že jsme také schytali pár ostrých zákroků a nic se nepískalo. Takže necítím to jenom já, ale i moji hráči. A Messi nepřekonal Pavlenku. Tak, to je paráda. Drž to tělem. Ty vole, oni se nedají fyzicky nějak odstavit. V každém z těch osobních soubojů vždy ztratíme balon. Teď se tam Zaha zasekl. Dobře, to tam teďka prošlo na Kandrevu, Piontek mu to zkusí vrátit, ale tam je zase Jordi Alba a ten tam bude jako první. Máme ale míč. Pojďme to tam fouknout do vápna. Ta se zblokováno, ty oni mají snad všichni 3 metry nebo co. Tak připadá. Teď pozor na ten protiútok. Dembele. Nepíská se faul. Dobře, jsem nečekal. Barrios na střed může zpět, ukazuje si tam Škriňár, ale nedokáže zpracovat, to bylo pomalé zpracování, ale hrozné kopyto. Aouar tady propasíruje ten míč, stihne i přihrát. To je srandovní útočný faul, bože můj. Já to rozsekám, tu hru už. To snad není možné, co ten rozhodčí píská. To je normální humus, ty vole, normálně si ho podplatila Barcelona, asi aby... Nevím, když jim o nic nejde, mají postup jistý. Messi, Balde bude střílet. 2-0. Je to konec. Pěkná kombinace. Střela z dálky, Pavlenka nedokázal zareagovat. Bohužel, 2 góly Barceloně sotva dáme, když nejsme schopni se dostat poblíže jejich brány. A dát jeden gól. Piontek si tam nabíhal, pak se zastavil. Stejně to bylo příliš prudké. Tady teďka Ter Stegen nám nabídl míč. Znovu si tam Piontek ukazuje, dostane tam balón, ale Piqué prostě. Tam uděláte jeden chybný kruček. A jste bez šance, je tady konec poločasu. Probíhá to asi tak, jak jsme všichni předpokládali, bohužel ani jedna střela na bránu. Opravdu mi není nejasné, jak jsme s nimi dokázali remizovat v tom prvním zápase. Zatím jsme si ani neškrtli. A to jim o nic nejde vůbec. Ale nevypadá to, že by jim o nic nešlo. Teďka Piqué v problémech a málem si tam zadělal na pořádné problémy. Škriňár vyhrál lavičkovém souboji, nikoho tam nemáme. Dobře, to tam teď sklepl náš hráč a Draxler. Ne. Proč bych šel pro ten míč? Já ho nechci. Nedávejte mi ho. Dembele a Dembele. Dembele a Dembele. A Škriňár a osvobození. Kandreva u míče, nemá komu kam. Teďka tam bude zabíhat Piontek. Ale tam proti celé obraně, zkusí to tam prostrčit na Zahu, ten je ve vápně, ale není ve střelecké pozici, přesto zkusí vypálit, ale bohužel ta střela nebyla moc prudká, takže Ter Stegen si to v pohodě pohlídal.
Dobře tam teď vzletěl Aouar, zkusil trošku nadělat problémy soupeři. Tady by to měl mít Barrios, nestihne to ale bohužel a tak zase jsme bez míče. Dombele toho těžko jenom odstavujete od míče, rozhodčí nepíská faul opět. Piontek si to dobře sklepl, podržel, ale tohle kdyby se stalo na druhé straně, tak to rozhodčí pískne. Takový mini zákrok tělem, který tam předvedl obránce soupeře na našeho hráče. Samozřejmě, že když to udělají oni, tak se to nepíská. A ti už se teď jenom po klidu ťukají po barcelonském stylu a Messi dobře natěsno, tam byl náš hráč. Ne, tak se ani nedostaneme k míči. Musíme asi nechat útočit, musíme tam nechat nějakou vždycky skulinku v obraně, aby, no dobře, tak jsem to nemyslel. 3-0. Pojď. Co tam zamotali naši hráči? Aspoň center do vápna nebo něco, teď tam, ty vole, kam mu to posílá? Na křídle volný hráč, neprojde to tam, až pozdě teď na Sara. Musí to tam zkusit napumpovat. Hlavička, ale bohužel příliš velká vzdálenost v bráně. Teď jsme mu to tam naservírovali na stříbrném podnose. No a nám zbývá 20 minut do konce a nám zbývá jedině doufat v zázrak. Jedině doufat v zázrak a doufat v to, že Monaco se nějakým způsobem heclo a ohohoho, Balde si pohrál se Škriňárem a tohle neskončí golem. Dobře, tak. To se asi chlapec moc nesnažil. To měl 100% gólovku a hodně minul. Pojďme na obrat. Dámy a pánové, pojďme na obrat. Ještě to obrátíme na 4-3. Teď uvidíte tu gólovou smrš z našem podání. Pojďme všichni do útoku. Jestli prohráme 4-0 nebo nevím kolik 0, to je úplně jedno už tuhle chvíli. Šup to tam. Pojď! Piontek tam málem se dostal k té hlavičce. Za 16. Aouar, který zkusí vypálit, ale tohle zblokujeme, si tam ještě nestihne tam náš hráč vůbec být. Tady samozřejmě jenom hráč soupeře. A teď to bude protiútok do otevřené obrany a Messiho přihrávka bude nepřesná. Našel pouze Pavlenku. Šup to tam, rychle. Kandreva dobře zpracoval, ale neprojde tam po křídle. Tady bude Aouar, zkusí, ježišmarja, kam to poslal, ale ještě to dobře kluci sklepli, tady Romagnoli posílá ten míč na kraj. Musíme to tam prostě posílat ten míč, Piontek! Ještě, co? Tak to snad není možné, při nich stojí všichni svatí. Nejprve úplně neuvěřitelný zákrok z bezprostřední blízkosti Ter Stegena. Perfektní reflexy a tady Piqué zabránil úplně 100% gólu. Ve správný čas na správném místě. Tak to je totální masakr. Střídají, Lenglet nastoupil na trávník a tady není vůbec nikdo. Pojďme všichni zpátky. Teď nemůžu k němu seběhnout, protože by to přihrál Messimu. Což i tak může udělat, ale ne, oni se rozhodli, že budou zdržovat. Pavlenka tam upaluje k tomu. A udělal to jako frajer. Teďka i on podporuje útok. Hrajeme tady powerplay. Stále Pavlenka, tohle bude asi na hranici offsideu. Nemělo by být. Dobře. Oh, parádní balón. Na středu volný hráč, ale Piontek přihrál jako totální prase. Tak Pavlenka mohl mít skoro asistenci. Nic z toho nebude. Rychle, tam ještě Grimaldo vystrčil nohu. Aouar tam stihne dostat. Tahají ho za dres. Tam je Škriňár, který bude pálit, ale přímo do náruče Ter Stegena. Tak jsem doufal alespoň v jeden gol. Bohužel, prostě ten první rychlý gol to celé rozhodl. Mohlo se to vše vyvíjet jinak, kdybychom neinkasovali takhle brzo a pak už se to sypalo jeden gol za druhým. Barcelona už si to zkušeně hlídala. Nedá se tam prostě nikam dostat, Piontek pálí bez přípravy, ale tohle prostě není jeho utkání.
Ten zkazil, na co šáhl. Jenom minutka se bude nastávat, pochopitelně rozhodčí si říkal, že asi není moc důvod to prodlužovat. Což je bohužel, bohužel pravda. No tak, takto jsme si to nepředstavovali. Barcelona se poučila z toho prvního utkání, kde jsme obrali o body a řekli si, že znovu už ne, ale přesto tady vidíme obrovskou radost našich borců. Nevěřím, že by se tak radovali z pádu do Evropské ligy ze třetího místa, to znamená, že by Monaco možná předvedlo skutečně nějaký fotbalový zázrak. Tak... Teď si nejsem jistý. Opravdu si myslím, že asi by taková radost nebyla v případě, že by to byl jenom sestup do Evropské ligy. Ale těžko říct, jak to ta hra bere, třeba to bere taky jako úspěch, takže tam dá jakoby nějakou tu animaci radosti, takže uvidíme. Nakonec jsme to přetáhli na naší stranu, ty statistiky, 51, 49, 7, 6 na střely. No, už potom Barcelona si tak jenom ťukala a už si hlídala tu situaci, takže jim o nic nešlo. No a nás prostě zajímají výsledky zbylých zápasů, takže pojďme rovnou na to a pojďme se podívat, jak to dopadlo, a dopadlo to tak, že... Yes! Yes! Monaco skutečně obralo Genk o body, remíza 2-2, a to znamená, že bychom měli mít lepší skóre i přes tu prohru 3-0, a tam to bude hodně natěsno asi. Yes! Je to tam, dámy a pánové, tak zázraky se přece jenom dějí. Nám se zázrak nepodařil, ale povedl se zázrak Monaku, který se prostě porval o ten zápas, porvali se o svou čest, získali sice jenom jeden bodík, ale i ten bodík jim stál za to, aby do toho dali úplné maximum, a to stačí, aby Genk nepostoupil ze základní skupiny, a my ano. Wow. Měli jsme obrovské štěstí. Měli jsme obrovské štěstí, sami jsme si to zkazili v tom zápase, s prvním zápase s Genkem, kdy... Jsme dostali v nastaveném čase ten druhý gól a místo remízy to byla prohra, a jo, to by byly dva body navíc pro nás, teda bod navíc pro nás a minus dva body pro Genk, takže tady už bychom potom nemuseli takhle řešit zbytečně tuhle situaci. Nicméně tak to dopadlo, a dopadlo to naštěstí dobře pro nás, takže pojďme se podívat, jak skončily ostatní skupiny. Postupuje tady Real Madrid, Juventus, neskutečná skupina, Borussia tady končí, půjde do Evropské ligy. Bayern Mnichov, Šachtar, velice těsné o druhé místo ten souboj, protože wow, i Olympiakos Pireus o jeden bodík za postupem, ale nakonec nemají vůbec nic. Neapol, Atletico v Bčku, Arsenal, Inter v Cčku, PSG, City v Dčku, United, Dynamo v Ečku, tady to bylo ještě vyrovnanější, podívejte se na to, všechny tři týmy 7 bodů. Jenom skóre rozhodovalo o tom, kdo postoupí do Ligy mistrů, kdo spadne do Evropské ligy a kdo nebude mít vůbec nic, a tím smutným týmem je Ajax Amsterdam, Liverpool a Porto postupují z FK, no a tady už je naše skupina, kterou ovládla Barcelona. No, tak upřímně nevím, co se vedení Barcelony na mě líbilo, ale nabídli mi kontrakt v jejich týmu. Wow, tak to je samozřejmě velká čest a za nabídku jim děkuji. Dostali jsme pořádně na zadek. Možná se rozhodli po tom prvním zápase, tam se mi třeba trošku zaujal. Nevím, každopádně nám poslali nabídku, mají zájem o to, abych se stal manažerem Barcelony. Vím, že tam v komentech někteří z vás, když jsem minule dostal nějakou nabídku, jste psali, abych ji přijal, abych odešel, ale skutečně, jestli bych někam přestoupil, tak možná po sezóně, teď prostě v průběhu sezóny, navíc když se nám podařilo postoupit z té základní skupiny, opravdu nechci prostě odejít z rozdělané, nedokončené práce. Tohle byla prostě kariéra o AC Milan a chtěl bych to s nimi někam trošku dotáhnout. Bojujeme tam o mistrovský titul, pokračujeme dále v Lize mistrů,
tohle by byla prostě kudla do zad pro fanoušky Milána, pro všechny. Pokračujeme tady alespoň prozatím stále v Miláně. No a Ricky Puig se nám uzdravil, takže pohoda. Další ligové kolo a dopadá pro nás dobře, dopadá dobře i pro Juventus. 2-0 výhra proti Parmě, Juventus rozdrtil Sampdory a Inter si poradil těsně 1-0 s Boloňou, ale mají 3 body a to je pro ně to hlavní. AS Řím vyhrál 4-2 nad Fiorentinu a právě AS Řím, který je v tabulce kousek pod námi, bude naším dalším ligovým soupeřem. My se pojďme podívat na tabulku. Držíme si stále tady ten 4-bodový náskok na čele před Interem. Neapol třetí, Juventus na 4. pozici, no a AS Řím s 2-bodovou ztrátou za Juventusem na 5. pozici. Potom už je tam drobná díra a tomu zbytku velí Udine. Parma na 15. místě, kterou jsme tedy dnes porazili. Pescara stále poslední. No a podívejme se na to, dámy a pánové. Zajímavý pohled na sněhové vločky, které se snažejí na trávník. Pomaličku, polehoučku. Většina hráčů dlouhé rukávy. Si bude trošku chladno. Suárez. Ten dlouhé rukávy nepotřebuje. Ten jako snad jediný v našem týmu, nebo skoro jediný. Je oblečen tradičně, už to ale vypadá skoro na déšť nebo sníh s deštěm. Nicméně, pojďme si představit sestavy obou celků. Suárez, Ansu Fati, Saint-Maximin vepředu, Golovin pod nimi, Aouar s Barriosem střed, Hernandez, Mina, Romagnoli, Calabria, naše obrana, Pavlenka v bráně. No a soupeřovou formaci a sestavu vidíte vpravo. Cengiz Inder na levé straně, to je překvapivé, většinou jsem ho vydal vpravo. OK. Každopádně jdeme do akce. Jdeme do akce i v těchto záludných podmínkách. Je Romagnoli také bez dlouhého rukávu, takže dva hráči, jestli se dívám dobře, ale to není podstatné. Pojďme kupředu. Saint-Maximin přebírá míč. Utkání v lize mistrů nedopadlo úplně podle našich představ. Doufejme, že v lize navážeme na naše předchozí dobré výkony. Saša na Calabriu. Ten upaluje kupředu a nepřešel přes Indera. Ale bude z toho rohový kop. Doufejme, že úspěšnější než ty v lize mistrů. Saša se toho ujme, od něj to je většinou dobré a obrovská šance a skvělý zákrok a není to gol, tak teďka závar. Tak jsme tam nedělali pořádný zmatek. Soupeři nejprve tam Aouar, myslím, naběhl na tu hlavičku. Teda na ten centr a poslal tam hlavičku. No a i na podruhé, golman skvěle zareagoval na tu dorážku z bezprostřední blízkosti a Saša má šanci si to zopakovat, tentokrát z druhé strany. Golovin to tam posílá, pěkně to jde nahoru a je to tam! Je to tam a je to Ansu Fati, který okamžitě zahajuje dnešní utkání golem. Tak ty Golovinovy rohy, ty jsou parádní. Tam je potřeba v tom našem signálu, který provádíme v těch u těch rohových kopů, prudkost, přímočarost toho centru, ale nesmí to být úplně prudké, tak aby to přešlo přes toho prvního blokujícího hráče. No a Ansu Fati, sice malý, ale šikovný. Malej, ale šikovný. A poslal to tam hlavou, vyskočil nejvíce ze všech. 1-0, tak to je klíčový úvodní gol. Tohle by mohlo snad Řím nahlodat. Kéž bychom takto začali zápas s Barcelonou, ale to nás teď nemusí mrzet a trápit, protože jsme postoupili, to bylo hlavní. A Ansu Fati se mi zdá, že se prostě zlepšuje neustále. Jak je ta sezóna dlouhá a skutečně už jsem téměř 100% rozhodnut, že tu opci na něj uplatním a z hostování uděláme trvalý přestup. Opravdu, kéž by něco takového bylo možné i ve FIFA. Tam bych určitě podepsal opci, nebo využil té opce a podepsal tedy Jamese, ale
teď nehovořme o jiném let's play, soustředíme se na to, co se děje tady, a to je zatím velice dobré, protože teďka držíme Řím kolem jejich šestnáctky a tlačíme, napadáme, presujeme, děláme jim problémy. Podívejte se, jak jsou zmatení, rozhození z toho úvodu zápasu. Suárez. A nepodaří se nám udržet ten míč. Kalinič může přejít kupředu. Teď tam ostrý zákrok. Čengiz Inder. Tady si dělá piruetku. Stále proniká, nikdo ho nedokáže obrat o míč, stále drží míč, až teď se rozhodl podělit o balon se svými spoluhráči Cristante, ale tady nebude úspěšnější náš hráč, to vypadalo na chvíli, že vybojuje ten míč, a pozor, tady Mina a Calabria teďka raději takto vzduchem pryč ten míč, protože tam to vypadalo nepříjemně. Aouar už to tady, tohle bylo riskantní, ale povedlo se, Suárez tam bude zabíhat, je tam sám proti čtyřem hráčům a to asi na nějaký přímočarý běh na bránu nebude stačit. Přesto si ale podrží míč, dobře tělem pokryje ten balon, Inder tam byl, ale ještě to tam Maximin dokázal protlačit a posílá míč do sítě, krásně. 2-0. Jemu ty střely z úhlu jdou, dokáže to dobře zakroutit. Dobrou práci o Suárez. A tady jsme měli i štěstí, ale Maximin si potom šel vybojovat. To byla parádní střela. To byla parádní střela našeho francouzského křídelníka. Tady to uvidíme ještě jednou ze zajímavého úhlu. No dobře, moc ne přes tu tyčku, ale 2-0. Tak zdá se, že sníh nám přinesl štěstí a znovu musím zopakovat, že nevím, jak to prostě Konami udělalo, ale úplně neskutečně luxusně graficky vypadají ty dresy, když jsou takové navlhlé od deště nebo od sněhu. To vy to na YouTube jakoby neuvidíte, protože to má samozřejmě zhoršenou kvalitu to video a ten, jo, ale prostě ve skutečnosti, když to vidíte v těch záběrech, v těch replays zblízka, to je úplně neuvěřitelné. Tady byl nám zapískán nějaký faul netradičně, jako soupeři teda. Tohle není na nějaké přímé zakončení brány, pojďme to tam poslat na kraj a potom poslat centr. Fati se tam pokoušel nějaké nůžky a Spinazzola ještě musel ten míč poslat do bezpečí a tohle je pěkný, tohle asi bude offside. Ale zdá se, že nebyl, Fati tam opět mohl hlavičkovat. Tady ještě jednou celá ta situace a vránci tam zvedali ruce, ale zdá se, že si tam Fati našel ideální momentík pro to, kdy vyběhnout spoza obránců, aby to offside nebyl. Tak zatím opravdu dobrý výkon v našem podání. Ale teprve 25 minut za námi, takže hlavně zodpovědně pokračovat. Nathan tady asi stihne odcentrovat. Kalinič. Prošlo to tam pryč, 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 pryč. Tohle by mohl ještě Hernandez stihnout, nestihne. Pastore, pěkná hlavička do běhu. Florenzi. Kalinič se tam nedostal a tady to teď zachránil golovina, a teď nevidím vůbec nic, nemůžu se tam přepnout, to bude střela a to bude zákrok našeho golmana. No tak teďka se do nás trošku pustili. Další rohový kop, je to falešný signál nebo není? Stačí jeden hráč, si ho pohlídá, teď tam nemá kam, takže to půjde do vápna. Cristante a Mina ho přehlavičkoval, tady ten míč prošel až na Indera, Florenzi, teď se nedokážeme dostat míči. Nathan, dobře zblokováno, pryč, Mina tam v problémech. Čengiz Inder udržel ještě míč pro soupeře, Pellegrini stále u balónu, ty vole. Dobře, dobře, Calabria a pryč. Potřebujeme to teď odkopnout vyloženě. Tady navíc bude Maximin, který tam zabojuje. A v pohodě teď můžeme předat míč obráncům. Konečně jsme se po dlouhé době dostali k balónu. Fati na Hernandeze, který to stihne, ale nestihl odcentrovat.
Měl by to být ale rohový kop. Je to tak. Pojďme na to. Saša. Tohle je moc. Dobrý. To je gol. Je to vlastní gol? A hlavně se mi zdálo, že tam byl na brankové čáře ještě hráč soupeře, který tam tak čuměl do blbá trošku. Uhl tomu míči! Frajer, uhl tomu míči! Tak nevím, jestli se nedíval, kde mu to letí. Spina zlo to snad hrudníkem sklepával. A od něj se to odrazilo až do brány, no a to je totální prohrana pro AS, protože ti nás teď tlačili, měli jsme na mále a jediné, co tím dokázali získat, je gol, ale do vlastní branky. A tam totální sabotáž toho hráče na brankové čáře. Vůbec jsme ho nepodplatili před zápasem. Tak je dobré, že tu pohodu a radost z postupu, tu další fáze Ligy mistrů si kluci přenesli i do ligy a v naprosté pohodě hrají. A přenáší se to i zatím v naprosto pohodlné vedení 3-0. Tady nevím, proč to Hernandez takto podběhl a nevím, proč udělal ještě i tohle. Když jsem mačkal míč, aby přihrál z první a poslal to dozadu, nestalo se. Zvláštní taky je, teď jsem si toho všiml, podívejte se vpravo dolů, že i přesto, že to je 3-0, tak AS má nastavenou defenzivní taktiku stále, nebo ne tu úplně defenzivní, ale tu mírně defenzivní, což je podivné. Ale budiš, ti jsou asi hodně rozhodění tím sněhem, Suárez tam byl blízko. Ježíš, teď jsem nevěděl, že se dostanu k tomu míči. Ještě Golovin, podívejte se, jak je meleme, tak to už jsem dlouho neviděl. Suárez se tam pokoušel o nůžky, ti jsou totálně, ti se úplně rozsypali. A ne, nemám žádnou sníženou obtížnost, hraju stále na top player. Nijak to neměním. No a po třech gólech jdeme do šaten se zatím velice jasným náskokem. 57-43 držení míče, 7-1 na střely. Wow. Tak vidíme, jestli dojde k nějaké taktické změně. Už nehrají defenzivně a navíc střídali Nathan. Šel dolů, nahradil Mkhitaryan. Faty tam teď sklouzl na tom sněhu. Tak uvidíme. Tam by stačil jeden nějaký gol. Ucítí šanci, znovu začnou tlačit a stát se může všechno, času ještě dost, ale máme to ve svých rukou. Pozor, Kalinič, Pastore bude pálit z dálky, ale přímo na střed brány, takže tam je Pavlenka připraven. Pro diváky se tam válí po zemi, což ho trošku zastudí asi na tom sněhu nebo na tom vlhkém trávníku. A prudký pas nevyšel, ale Maximen je bojovník. Tady to půjde na křídlo, ale tam bude čerstvý Mkhitaryan. Dobře tam teď vletěl Faty, který tam pošle balon na Suárez a ten si poslal ten míč na pravačku a střela končí těsně mimo, tak Faty opět skvělá práce, perfektně tady vletěl. Suárez udělal to co nejlépe mohl, perfektně si ten míč poslal pod sebou, dokázal se otočit, připravit si to na pravačku, aby obstřelil toho obránce, ale kousíček nám zbýval, abychom to asi definitivně už rozsekli to utkání. Sekávačka, zpětná přihrávka. Centr a tam bude Mkhitaryan a nedotklo se to nikoho. Tohle by měl být odkop, ještě se tam něco píská. Nevím vůbec co. To asi nejsem jistý, komu domlouvá. Jestli našemu hráči myslím a ten chce větší trest. Vidíme. Klábia říká, že tam viděl míč, já jsem ho tam neviděl, myslím. To bylo hodně ostré. Po odehrání. Pozor na to.
Pellegrini, Inder lavičkuje Pavlenka, luxusní zákrok, tak to bylo teď velice důležité, bude to rohový kop. To bylo skvěle zahráno a skvěle chyceno. Tak teď pozor, není to falešný signál, rozehrávají nakrátko, Spinazzola, tam bude, nebude tam mina, ale bude to míč pro Pavlenku. Podle mého, to šlo od jejich hráče. Ano. Na druhé straně šance na protiútok, Kalinič tady ale sám v obklíčení našich hráčů. Čengis Inder, pěkná přihrávka za obranu, ale Romagnoli si to pohlídá trošku riskantně teď středem, ale dobře to dopadlo. Teo. Moc rychle rozběhnutý, přihrávka neobešla toho hráče. Tam se bude pískat, zase faul po dohrání. Tam bohužel trošku rychleji přihrál, než jsem potřeboval. Byl to golovin. Dívím se, že to není žlutá karta. Tady to uvidíme. Mkhitaryan to dostal. Pěkně. AS už překlopil to držení míče na svou stranu. Nevzdávají to i za tohoto stavu. Střela z dálky. Oh, ty vole. Tak to je nádhera. Kalinič neskutečnou střelou z dálky snižuje na rozdíl dvou branek a tady se na to pojďme podívat. Ty vole, přímo do rušku, vymetl pavučiny, krása. Naštěstí už jim nezbývá příliš mnoho času, ale teď samozřejmě je to trošku nakopne. My se musíme uklidnit, protože ještě to stále není rozhodnuto, ale pojďme v klidu dozadu. Nepotřebujeme spěchat, nepotřebujeme být zbrklí, pojďme se trošku zatáhnout, hrát defenzivněji. Dvougolový rozdíl je stále velký rozdíl. Pokud... Ty vole, Cristante dobře napadal a vybojoval míč, teďka jsou tam tři naši hráči. Málem srazili na malém prostoru. Mkhitaryan, aha, teďka mu utekl ten míč. Běž. Dobře, nesmí odcentrovat. A neocentruje, to nebyl faul, tam byl míč. Děláte si srandu. Protože rozhodčí si zapomněl karty v šatně. Protože už jsme viděli dost ostrých zákroků. A nikdy kartu nevytáhl, ale... No nevím, no. Jako trefil míč. Bylo to ostré, ale trefil míč. Každopádně z toho není rohový kop, je z toho něco trošičku jiného a Pastore příliš v úhlu, navíc tam ještě vletěl jeden z našich hráčů, což ale znamená, že bude pokračovat AS. My bychom měli střídat, pojďme na to, pošleme tam dva čerstvé hráče. San Maximin a Golovin už byli unavení, nastoupí tam De La Cruz a Joaquín. A zase se něco píská, zase jsem si nevšiml vůbec co. Zase nějaký souboj po odehrání, já vždycky čumím kam letí míč, co se děje a vždycky se něco stane úplně na opačném konci obrazovky. Tak tady jsem ale žádný faul neviděl teda upřímně. Tak budiš. Myslím, že se ho nikdo nedotkl ani. Pozor na ten balon, Kalinič tam bude, ale Pavlenka se tohle pohlídá. Pojďme rychle na protiútok. De La Cruz čerství, pěkně v pohodě na Aouara na středu. Ten nestihne přihrát. Na křídlo, dobře, pod sebe, dobře. Hernandez. A bohužel běžel příliš rychle a nedokázal to nasměrovat správně. Ale ne. A tady, pozor, tady už pořádně ostré emoce, tam už byla potyčka. No natáhl tu nohu tak, aby se dotkl toho míče, ale samozřejmě to byl ostrý zákrok a může to způsobit i nějaké zranění. A to se samozřejmě hráčům soupeře nelíbilo, tady teďka v problémech Pavlenka a dokázal to na dvakrát vyřešit.
tam odrazilo kupředu naštěstí. Hernandez nějaký pomalý, než jsme zvyklí od něj. Dobře, to tam teďka ale kluci vyřešili, De La Cruz. To musí přenést na druhou stranu. Tak, natáhnout na sebe hráče, dát prostor Calabriovi, ten umí centrovat, mnohokrát už jsme viděli nějaké zajímavé situace po jeho centrech. Tam bude Suárez, který hlavičkuje, ale nemělo to dostatečnou prudkost. Razanci, Kalinič tady v souboji a to bude míč pro nás. Co? Ne? Dobře. Jdeme zpátky, Pellegrini. Čas teď hraje pro nás, čas teď hraje pro nás. Tečovaný míč a na Pellegriniho, teď jsme ho do nůžek sevřeli a přesto mají míč, budou střílet z dálky, nebudou střílet z dálky. Teď jsme pod velkým tlakem. A tentokrát to byl určitě faul. Tentokrát to byl určitě faul, tentokrát to je žlutá karta pro Aouara. Který se hodně zlobí, ale to spíš je herecký výkon, kdy se snaží trošku pár sekund pozdržet. Tady míč nebyl ani náhodou. Florenzi nabíhal si tam hráča. Tohle by bylo nebezpečné, naštěstí nakopl našeho borce a to je gól! Čengis Inder z dálky prostřelil celý ten neskutečný chuml hráčů našich i soupeřových. A pár minut před koncem jsme v pořádném průseru. Tady vidíte tu první střelu, která se odrazila zpět za šestnáctku a dostal se k tomu Inder, který prostě napřáhl. A teď jsme v pořádném maléru. Tohle je totálně nakopné, stále ještě dost času, my teď nesmíme se zbavit míče. My to teď musíme udržet za každou cenu, neudělat chybu, oni nás budou teď ostře napadat. Nesmíme pod tlakem, pojďme se stáhnout co nejvíce do obrany, maximální defenzivu nastavíme. A pojďme nastavit také taktické střídání, máme ještě jednu možnost, nechal jsem si to, Fati je unaven, pošleme tam Davise. A teď opatrně. Hlavně v klidu, to není úplně v klidu, 4 minuty se budou nastavovat, což je dost. Pěkně kombinujeme. Ty vole, kluci, to mi nedělejte. Prosím, out, není to out. Ty vole, tam nikdo není. Já se tam nestihnu. Pojďme po něm. Nestihl jsem to. Kalinič. Stále Kalinič, běž tam s ním, máš to, v klidu, kámo, v klidu, pojď a co nejdál. Yes, je to naše. Tak to bylo nakonec velice těsné, vyhrávali jsme 3-0 v prvním poločase, to vypadalo na konec utkání. Ale nakonec to byly ještě pořádné komplikace a v závěru jsme se pořádně strachovali o výsledek. Naštěstí vyhráváme 3-2 těsně. 3 body jsou naše. 50-50 držení míče, 8-9 na střely. Myslím, že to v závěru se povedlo AS tak to srovnat. Ansu Fati vyhlášen nejlepším hráčem utkání, ten předvedl super výkon. Dobrá práce od něj. Tady výsledky ostatních zápasů. Juventus dostal na Křezano od Neapole. To byl přímý souboj. O druhou příčku tuším, protože Neapol tam je nad nimi. A teď už bude nad nimi definitivně. 3-0 je zničili. Teď ještě Inter nehrál? Jo, je tady. Inter vyhrál 3-0, takže ti v pohodě. Ale Juventus další zaváhání. V krátké době. A už jsou na čtvrtém místě. 10 bodů máme na Juventus. To je neskutečná paráda. Inter je samozřejmě stále v dostihu. Neapol tou výhrou se drží. Těsně pod Interem. No ale AS Řím v pořádných problémech. No a kdyby AS nás porazili nebo zremizovali, tak už budou nalepeni na Juventus. Tam to bude ještě zajímavé a doufejme, že prostě ta špatná forma Juventusu vydrží co nejdéle. Proti nám zahráli teda hodně dobře.
i tak by to mohli považovat za ztrátu, prostě tu remízu proti nám v jejich situaci. Takže prostě se jim smůla teď lepí na paty a nedaří se jim. No a my tedy zatím stále držíme vedení ligy se 4-bodovým náskokem. Pescara poslední, Boloňa se propadla na sestupové pozice, tam to bude ještě tuhé. No a pomaličku polohoučku se nám blíží přestupové okno. Jsme na konci prosince a tady právě nejlepší hráč utkání zpovídán. Byla to dobrá akce, jsem šťastný, že to dopadlo golem. Doufám, že si tu dobrou formu dokážeme přenést do dalšího zápasu, říká hrdina utkání minulého. No a máme tady ještě nějaké zprávy na závěr. A Suárez dostal od fanoušků novou přezdívku, Gladiátor. OK, to mu myslím, to na něj myslím sedí. To na něj opravdu myslím sedí. Takže zajímavé, máme v týmu Gladiátora. Tak dámy a pánové, pro dnešní díl je to vše. Já vám děkuji mnohokrát za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo. Pište do komentů, co říkáte na Ansu Fatiho a zdali bych měl uplatnit tu opci a podepsat ho a získat ho tak natrvalo, nebo zdali by ho měl potom konci hostování nechat odejít zpět do Barcelony a pohlednout se případně po někom jiném. Já se zatím přikláním spíše na stranu toho, že bych si ho ponechal. Opravdu čím dál tím více se mi začíná líbit a jak ten čas plyne, tak přikláním se na tu stranu, že bych si ho nechal. Teď už ale mlčím, loučím se, děkuji vám za pozornost, díky všem členům kanálu a brzy neviděnou, neslyšenou.